Vláda zveřejnila plán rozvolňování svých opatření. Jak to ovlivní chod města Příbram a mnoho dalších otázek nám zodpověděl starosta města Jan Konvalinka. Tak jak vláda postupně uvolňuje ta opatření, tak pochopitelně naše město také. Teď v podstatě od pondělka jsou v provozu opět trhy, takže lidé si budou moci nakoupit nejenom v obchodech, ale i na trzích. Otevřeme hřbitovy od soboty a od pondělí 27. dubna se zase rozjede MHD v trošku jiném režimu, tedy v prázdninovém režimu. Postupně se snažíme, jakmile je to možné, vracet město k normálnímu životu. Už jste třeba diskutovali ty školy, jak to budou probíhat v těch školách? Samozřejmě s řediteli škol jsme v kontaktu, pořád čekáme na nějaká závazná stanoviska ministerstva, tak aby jsme věděli, jak se zachovat správně. Myslím si, že u těch základních škol to bude víceméně jednoduché. Otázkou jsou mateřské školy, které jsou úplně v kompetenci zřizovatelů, tak abychom je neotevřeli předčasně a zároveň, aby jsme nečekali příliš dlouho. Já jsem optimistický a myslím si, že už v polovině května bychom mohli mít mateřské školy a dětské skupiny otevřené, samozřejmě s dodržováním přísných hygienických opatření. Jak to vypadá se zasedáním zastupitelů, kdy se uskuteční a co se bude hlavně projednávat? Vydal jsem pokyn k tomu, aby se zastupitelstvo konalo už 18. května, to znamená to plánované dubnové nebude, ale bude lehce za polovinou května. Těch bodů k projednání je opravdu hodně a těmi skutečně velmi palčivými body jsou dotace. Jsou to dotace do různých oblastí, ať už je to sport, vrcholový nebo činnostní, sociální, zdravotní oblast a další. Ty dotačníci nám čekají vlastně na znalost toho, jestli ty peníze od města dostanou, nedostanou a pokud ano, tak v jaké výši. Spousta těch dotací je třeba na akce, které se možná ani neuskuteční. Budete to nějak selektovat, anebo to schválíte s tím, že třeba když potom ta akce neproběhne, že ten dotyčný tu dotaci vrátí? Pochopitelně probíhá důsledná selekce. Pokud ta dotace byla požadována na akci, která už měla být a nebude, nebo zkrátka se na nějakým způsobem stahuje to vládní nařízení, tak pochopitelně tyto dotace budou vyřazeny a ten objem, celkový objem dotačních prostředků, které půjdou, bude výrazně nižší. Předtím, než začala platit opatření spojená s koronavirem, bylo v našem městě velké téma parkování a rekonstrukce bazénu. Změní se tyto priority? Tak já myslím, že už v jedné z posledních reportáží jsme o akvaparku se bavili. Já jsem říkal, že je na stole, nebo respektive je k diskuzi v tuto chvíli přehodnocení toho záměru, té celkové rekonstrukce v tom velikém objemu. Myslím si, že na dalším zastupitelstvu, které bude tedy toho 18. května, tato diskuze vznikne a já se domnívám, že akvapark tak, jak je v tuto chvíli projektován, že tento projekt bude zastaven a že bude aktivován plán B, to znamená rekonstrukce jiného rozměru a jiného formátu. Co se týká toho parkování? Tak na parkování se i nadále pracuje, jsou vyhodnocovány analytické podklady, které máme. V tuto chvíli už máme i takovou, dá se říci, implementační verzi těch návrhů, kdy v podstatě už jenom čekáme na to, aby jsme to projednali se zastupiteli a abychom podnikli ty další kroky v té dříve zmiňované zonaci parkování a v celkově nastavení parkovacího systému ve městě. Zatím v době nouzového stavu máme parkoviště v Příbrami všechny zdarma. Jak to ale bude dál? Je to velmi jednoduché. Bezplatné parkování padá s koncem nouzového stavu. To znamená, v okamžiku, kdy bude skončen nouzový stav, začnou zase fungovat parkovací automaty a zase se začne platit za parkování. Neuvažujete o nějakém snížení těch cen? Bude to v té cenové relaci, jaká byla před tím vypnutím? Já v tuhle chvíli nemám k dispozici konkrétní čísla, ale myslím si, že jsme občanům města ušetřili poměrně dost peněz tím, jak jsme to parkování nechali bezplatné po dobu nouzového stavu. Takže uvažovat o nějakém zlevnění, byť dočasném, tak si myslím, že v tuto chvíli není vhodné. No přece jenom ty příjmy do městské pokladny jsou výrazně nižší a i ty příjmy za parkování budeme potřebovat. Hodně občanů v Příbrami samozřejmě zajímá, kdy se otevře areál nového rybníka. A zda existuje plán otevírání těchto velkých sportovišť? Velice rádi bychom areál nového rybníka otevřeli 25. května. S tím, jak vláda uveřejnila ten harmonogram uvolňování těch nařízení,
tak se domníváme, že ten areál Nového rybníka by pod to šel nějakým způsobem schovat už od toho 25. května, s tím, že samozřejmě budou muset být dodržována ta režimová opatření, nějaké odstupy lidí a tak podobně. Samozřejmě i ten provoz toho bistra bude upravený, nebude tam možnost tedy jak si tam zakoupit si jídlo a sedět tam s jídlem, ale bude se prodávat prostřednictvím videového okénka. Zkrátka dobře, jsme na to připraveni, dokážeme to, v té době už budou hotové i ty investiční akce, které tam teďka probíhají, to znamená litorální pásmo, už i ty slibované hobití domky by měly být v té době hotové, takže pakliže otevřeme 25. května, tak se lidé rozhodně budou mít na co těšit. Nedaleko areálu Nového rybníka začala výstavba dlouho očekávané železniční zastávky Příbram sídliště. Bude se město podílet nějak na výstavbě? Město se podílí tím, že k té nové zastávce přivede zcela nový chodník. A to je zakázka, na kterou je nyní vyhlášeno výběrové řízení, s tím, že nabídky mají být podávány do 5. května. Termín realizace stavby toho chodníku souvisí s tím, jak správa železnic dokončí stavbu té zastávky. Právě abychom byli schopni se napojit výškově, stavebně na ten hotový projekt, který dělá správa železnic. Tam je předpoklad realizace někdy v letních měsících, tak aby zastávka mohla případně od podzimu už sloužit lidem. Pane starosto, na závěr, co byste doporučil Příbramákům teď, když se začínají rozvolňovat všechny ty opatření? Příbramanům bych doporučil, aby i nadále zůstali opatrní, obezřetní, aby dodržovali hygienická opatření a aby ke všemu přistupovali s rozumem a pragmaticky. Doteďka jsme situaci zvládali, myslím si, velmi dobře, tak pojďme i tu závěrečnou, doufejme, že závěrečnou fázi společně zvládnout co nejlépe, abychom na sebe jako město mohli být hrdí. To říká starosta města Jan Konvalinka z příbramské radnice Martin Poulíček.